Stojíme u té samé cedule, kdy jsme před 14 dnama začínali. Až na to, že máme lejsky. Až na to, že máme lejšky a... Nic jsme nevylezli, byli jsme slabí, blbá klimatizace. Našli jsme vrchudí jedny chipsy. No a po 2 týdnech jsme se vrátili zpátky. No. Úplně na piču. Ne, bylo to trochu jinak, to se právě teď dozvíte, Jo, no. jak to vlastně bylo. Tamhle je Ochos, Baraka Blancas, Vikuňa a o tom všem bude povídat dnešní příběh. Tak co, Marťásku, je to teplé? Je to fakt dobré, ale Jo? je to dobré. Čekal jsem to, že na pocit to bude studenější, ale je to v pohodě. Pičeš, jak bys tam taky vlezl? Umiju si koule. Zkazil jsem video, to nevadí, tam dáme hudbu. Tak právě jsme byli vysazeni na cestě na Ochos del Salado. Tihle hodí lidi nás vezli a foukali vítr trochu. Juhu! Čau! Tak, tady v této chatě dneska budeme bydlet. Je to úžasné. Máme tam 2 místa, nahoře jsou nějací lidé, takže pak zkusíme navázat kontakt s mimozemskou civilizací. Jo no, takže tak. No tady je ten Ochos, Salado, Muerto, někde nějaký malý kopec, Meduza a tak dále. Ahoj. Dámy a pánové, dneska mám na večeři 100% instantní polívku. Artificial beef with sauerkraut flavor. Nevím, co si dát dneska, Filip. Asi žampionové risotto. Ty. Hej, jsi nějaký nachfoukanej, vole. Jsem pičano, to víš, ve 4,5 mi to vozlo do hlavy, ta výška. Jo, už se začíná cítit jak borec, vole. Čau, čau. Jsme asi kousek od 5000 pod horou Baraka Blanca, tamhle. Tady si postavíme tábořiště. Čus, jdeme pro vodu. Co nám zbývá? Jo. Jo? Donesl nějaký sníh. Vypadáš dobře. Já tady napouštím vodu. Všichni říkají, že tu voda není. Propadl tou botou. A čisté to není, no. Tak je ráno, neděle. Tamhle se Filipek připravuje na svoji první 6000. Je klidný a rozvážný. Pohodička. Všechno to připrav. Už začíná pěkně svítat. Je to super.
Tak, hrajem. Progres máme dobrý. Hodina 15 minut. Filipovi je horko, nefouká vítr. Vyšli jsme, nastoupali jsme 273 metrů. A pokračujeme vzhůru. Hip hip hurá. Jo. Tak co? Odkud jdeš, mladej? No a kam? To je dost nekonkrétní. My chceme ale přesně vědět, kam jedeš. No tak co? Nemíš mluvit? Takhle vyhastrošenej. Filip, co by v roli šerpy na pohodičku za zvuku rádia půlkilového, které má zavěšené na krku, stoupá vzhůru s 30 kilama na zádech. Musím udělat nějaké video a fotky pro sponzory. Aha, já žádné nemám. Mačky, nasadíme mačky, protože začínají sněhové sračky. Juhu. Bolestivé. Pěkně mi to drtí. Jo. Už jsem tu xkrát líbal zem a objímal sníh. Víš, já jsem taková svině, já se strašně rád dívám na lidi, co trpí, proto je vždycky vodím do 6 000. Posledních pár metrů k vrcholu. Marťas, jdi pro něj. Jo, dojdi tam, za mnou. Podívej se na to, co je za tebou. Ty peňo. Kámo, jsme v poušti. Aha. Je to doma. Počasí vyšlo. Baráka Blanka. Tak, půjdeme teďka dolů. Ale vlastně tam ne, to včera brali vodu. Jo, ano. Tam to malý tamhle, tam jsou zase stany. ty černé kameny, to jsou naše stany, takže se jdem dolů do sedla. A pak Někam tím sněhem, tady tím splazem, sezem co nejnamáhavěji dolů a jdeme ke stanům, nabereme všechny stany a jdeme tamhle do refugia. Tamhle je Laguna Verde a oslavíme to dneska nějakým dobrým milionem. Mně se to vůbec nelíbí. No já si říkám, že je to skvělý nápad, jak si vyzkoušet lyžování bez lyží. Ty píčo. Snowstorm, and one kid came with wet gloves. I said, Diego, my hands are very cold. And he said, why? I don't know. And he touched the gloves, they're soaking wet. I said, what did you do with your gloves? I put them under the warm water. He had cold hands, so he put it under the hot water in the bathroom. Good idea. It worked for about 5 seconds. Yeah. Jo, chutnala mě, vem si ju.
Filipe, co to zase provádíš? Žeru. Hej, našli jsme pořádný chleba, konečně žádná pšeničná bílá sračka. Tak si Ale dělám... toč si to brštěně spálené. Jakož to? Hej, jako, akorát. Jo. Hej, a ze solí úplně lahutka, jenom mi chybí špek. No jasně, Koupíš jo. si na to domácí špek. Přelečený vegetarián. Rok jsem nežral maso a tady jsem zase začal žrát maso. Takže Hory mě přeučili. Hello, Lucas. Hello, how are you, Martin? I'm bloody good. Yo, bloody good. Hello. I'm bloody good. Thank you for the invitation to the French restaurant. Oh, no problem. Chile restaurant. Chile Argentina restaurant. Yes. You know, yesterday we had the traditional mountain talk about what would you eat if you could choose right now, and yeah, the French fries was one of the things. Yeah. So now you're going to eat them. Yeah. Que los cumplas feliz. Bravo. Hello. Captain's login. We getting ready? Yeah. Tell him. Luca para Diego. We ready? Yeah. It's 2 o'clock 15 minutes. Is he coming? Yeah, I think so. They're not talking to us. No? No. Ah, okay. You taping this, Martin? Oh yeah. Yeah. We are at 5,300 meters and we're going to 5,800 meters. Yeah. Fucking shelter, Texas. It's gonna be very bumpy. Yep. Yep. Hay 4.000, ¿eh? Sí. 4.200. ¿Qué necesitas que te cante? Very good. Now it's on. Very bad philosophy, Philip. No, but I'm not so bad when I travel, for example, in Norway or Scotland. Oh, okay, now back to the beginning. Okay. Philip said that the Martin said, that's me. Yeah, Martin, that's me. that Turn off your When you- flashlight. I will just cut this that one. when you get to shelter, you need to eat the old food because you don't want to feed the rats. Yeah, that's true. But jak se cítíš, Marťas? Parádně. Rukavice Mountain Equipment. Podívej se, jak to rychle nasuduje na tu ruku. Kámo, já tě závidím, chytnu, já to povolím. ty svoje šíře na konce nenávidím. Tak. Je to. Chytneš za červený provázek, tady tento zatáhneš. A ještě ukaž, kde zhruba je vrchol. Tamhle no. Vidíš ho? Vidím. Tak kolik nám chybí tak výškových? 600 pare, myslím. A tak ne. Drink. Tiene mucho azúcar. Thanks, mate. Yeah, you need it. You can see more,
Fucking far, huh? Yeah, bloody hell. Oh man. Well done, man. So from now on we'll keep on going together, huh? I guess we have like similar. You are a little bit faster, so just. The engine running strong. Yeah. 30 kilometers. Fuck yeah. 30 fucking kilometers. About But there's still some energy. yeah, very good. 450 meters up, more or less. Yeah. 450? 430. 430. Ah. 430 to the top meters. Oh yeah. Yeah. Let's kick that ass. Takže jsem asi v nějakých 6600 metrů. Pomáhám tady k jednomu klučinovi, který se taky jmenuje Filip. Tak běží až na vrchol z jednoho refugia. Je to asi nějakých 30 km a přes 2000 metrů stoupání. Tak mu dělám support a Marťas je trošku níž s Lukasem, s klučinou, s kterým jsme se seznámili, tak mu taky dělá support, protože je pomalejší. Takže podmínky skvělé, ozvu se později. Čus. Takže mi chybí nějakých 370 metrů a něco přes 100 metrů výškových. Jsem teď v kráteru, musím ho přetraverzovat. Ten Filip, co běží, je před mnou. Doufám, že kluci Martin s Lukasem jsou v pohodě, jsou za mnou někde. A s tím je to pohoda. Well, teď jsme úplně v háji a přemýšlíme nad takýma blbostěma, že si necháme vytetovat švába, protože nás nic nezabije, že Filipe? A taky je tyho na prdel. A jako i toho s tím by souhlasí na švába seru, vole. A jakož z hlavy úplný totální kentus, vole. To je moc. Mám výpadky, ale občas vůbec nevím, že tady jsou. Takže asi tak. Tamhle je Lukas. To je prdík veselý. No a Lukas taky nevzdává. Celkem se divím, že si pamatuju jeho jméno. A kdybych měl zopakovat jména svých sestřenic a sestřenek, ježišimarja, to by byla hamba. Dobře si rozmysli každý krok a úplně neukvapeně hop, hop, jo? Dobré, a odpočívej, hej? Okay.
Hnusný konec. Piča, vole. Kurvo. Mě to Lukáš dal, kámo. Piča, taky semice v dlouho neměl. Normálně si brečím, no. Piča. Ty kokso, vole. Není zač, maličkost. Pěkně kurva dolů. Jo. Hej, takové lezení na konci jsem nečekal. Ach jo. Boží, máme to, kamo. Jo, to bylo horší. Piča. Po ty huky musím být opatrný jako kot. Ty kokso. Tak. Mándale ese. Acá lo estoy llevando. Ya, perfecto. Jesus Christ. Full rescue. Well, we're rescuing ourselves as well. Look at these two adults. Nope. I was just thinking maybe I could put my mouth under the bag and just wait for the scraps, like voucher. That's okay. Takže tady žijem, toto naše podkroví. U mámy a u táty tady bydlíme, dva bráchové, kteří se zastavili na jednoduché filozofii les na co nejvíce 6000. A že brát jídlo od jiných expedic. Takže tady máme česnek, cibuli, zeleninu, tady máme nějaké 2 piva, hromada žrádla, bordel, voda, všude je voda, tady máme vodu pitnou, takže jsme jakože úplně v klidu. Teďka máme 2denní regenerační plán, na to se těším. Takže jíst, spát, meditovat. Jo, čumě na filmy. Takže právě jsme tady od spoluexpedice dostali primachales. Je to chlebík, krevety, salát, cibula, česnek a nějaký kuskus. No a do toho tady mám udělanou rejži, teda brambory. A Filip se dělá bramborovou kaši. Takže se mám strašně dopuštěn. Jsme skoro v 5000. Rozdělali jsme si tady s Marťasem Basecamp. Marťas teďka papá. Já si teďka ohřívám jídlo a zítra ráno jdeme tam na Vikuňu, která má nějakých 6000, myslím 60 metrů nebo nějak tak, 6090 plus minus. A tady vypadá takhle to okolí. Tam je El Muerto. Máš tam krytku. Jo no, už vidím, že A nevidím. to je jedno, vyfoť to aj tak. Tady máme stany. Jako tady. Tady dole.
Je tu nádherně. Malý princ by na nás byl hrdý. Tak, stojíme na předvrcholku Vikuňa a ještě musíme dolů a znovu nahoru, ty brďo. To bude smrt. Jsme docela vyflákaní s Filipem. Teďka na Filipa počkám a pak se na to vrhnem se vší vervou a už vidím plán, jak s tam půjdem dolů. Nepůjdem tady, hahaha. Děláš kozy, ne? Vidíš to, že? Co to říká Filip? Hele, je to tak 150 výškových. V pohodě. Odpočíň si. A nazpátek se vrátíme po té cestě, vidíš ju? Ty piča. Skurvená Vikuňa, kámo. Piča, to teda jo, vole. Jsem nečekal. Já jo, no. Ale nečekal jsem, že to bude vypadat tak velice. Hej, Piča. sejdeme dolů, podél těchto kamenů vylezem sem, pak to přetravozem k tomu druhému hřebenu a nahoru. Hej, ono se to zdá být větší, než to je, ne? To je tak na 2 hodiny, kurva, ještě. Posaď se u nás. No, nahráváme. Tak jsme to dali. A počkej, viď. Vidíš, Skurvená Vikuňa. nebylo to tak těžké. 20 minut. 20 minut. Z toho spodku jsem 20 minut. Ale psychického trápení Jo, tady jo. vracím. Jo. Máme to, kámo. Ale to někdy nevypadá tak hrozně, jak to je, víš? Jo, no. Tam máš tyčinku. Pokud to Banko, není jo, díky. papírek. Ty vole, Banco de Chile, jo? Hovno. Piča. Kdyby to bylo úplně nacpané prachama, kamo. Fuck me. Piča, my se sem zapíšem do dějin, vole. Nádhera. Kolik je to dneska? Ty vole, nemám ponětí. Okay. Filipe, řekni, co pijeme. Koku v lahvi. Koku v lahvi. Dostali jsme lév Coca-Coly od našich kamarádů z Ukrajiny. Jo, tak. To je jak reklama. To je reklama. Kalorie. Chtěl bych si říhnout, ale nemám na to nervy. Máme tady taky bordel, ale nemáme na uklízení čas, protože Musíme jíst musíme jíst. a musíme spát po jídle. Musíme spát po jídle, není čas uklízet. Takže jsme se rozhodli, že půjdeme podruhé na Ochos, nebo rozhodli, byla nám dána příležitost, že budeme dělat té skupince z Ukrajiny osobní šerpy. Tak s Marťasem za 2 hodinky. Let's start to get wrecked. No prostě zkrátka jdeme podruhé na Ochos a budeme dělat osobní šerpy. Takže za 2 hodiny snídaně, kolem 10. večer, v 11 se vyjíždí a kolem 1 ráno budeme vycházet.
takže jdeme ještě odpočívat. No dawaj, gazuj. Tak Martine, jak se jelo na korbě? Já jsem se prospal trochu ještě. Trošku jsem ti to zavěděl, se tam mačkám jak sardinky. Mně to jasné, já jsem si ležel. Haha. Tak jo, jsme 5300 metrů, museli jsme, vlastně asi mě neuvidíte, museli jsme vystoupit, aby auto mohli projet. Tak co Marťas, jak to zvládáš? Piča, strašné je to. Strašné, já tady úplně umírám. Co říkáš na tu rychlost? Uspává mě to. No dobré. No, mám to podobně. Rychlost je taková uspávající, no. Mám v sobě už tabletku kofeinu, normálně jdu a člověku se úplně zavídají očka. No nic, k hranicím karateru to je 1,3 kg, 550 výškových, tak si myslím, že tam budeme na východ slunce, doufám. Zatím čus. Takže Tak. trošku těla.